tvar okruhu letiště panem Setínec. Takový. Jo, díky. Yeah.
dishes. Letadlo. No budem mávat, budem. No jasně. Tak raz, dva, tři, teď. Já nemávám. Ty ne, ty natáčej. A máma taky, ale máma nám taky. Prostě tři, čtyři. Prostě tři, čtyři. Brzdí vás to všechno, co tady odplavujeme. A úzký, no to je zase tak na to, abyste vůbec něco viděli na přistání.
protože žádné letiště, které mělo přizvědnočí odpraní. Postavte první úkon, který následuje. Ještě 500 stop. Levou zatáčkou nebo pravou, to já nevím, jak to mají kluci vymyšlený, se podle toho. Parado, parado, parado. Ya, ya está la joya.